Ty věci tak jako asi rostly, no, z takových malých objektů, který jsem začal dělat na Erasmu v Belgii, když jsem byl v Antwerpách. Jsem dal první takový jakoby polštářky nebo takový malý objekty. Tak postupně rostly ve větší a větší, no, no nemá to konce nějak. To roste. A určitě nějaký vliv na to měl taky Dušan s Pavlou, který samozřejmě jakýkoliv nápad o tom, že uděláte velkou sochu, okamžitě podpořili. Všechno jsem se učil od nějakých kamarádů, co studovali, tak jsem třeba šít ze strojem, jsem se naučit. Protože jsem to vůbec neuměl. A od začátku jsem všechno šel ručně a se ukázalo, že to prostě není reálný vůbec to zvládnout. Teď jsem to dlouho nedělal, ale když jsem realizoval ty sochy, jak to bylo takový, strávil člověk den v objížděním prostě sekáčů po Praze. No. No, to pak člověku začne trochu hnusit a z toho taky otrávený, že už to opravdu je jenom takový matroš, jako, že už na ty věci ani moc nekouká. Jestli se jemu líbí, ale spíš to tak bere, jako, že hledá nějaký typ materiálu a přebírá se tím prostě. A to už ty holky nechtěly vůbec tkát, jakože to je strašně zdlouhavý a jenom dělali nějaké instalace. No je to dřina. Když se na to člověk zvykne, tak to není zase tak hrozný. Sochaři taky se naklepou. No, musí to člověk mít rád a chtít to dělat. A myslím, že všecko je, no restaurátoři, prosím tě, ty mi povídej. To je šílená práce. Je. A ještě ale tohle mi přijde jako hrozně, jak sedíš na tom prkně, teď ti visej nohy dolů. Nevisej, to mám pod nohou a ještě prkno. To by jo, tak to promiň. Nejde, aby vysely, to ne, to by nešlo. Tak já ještě donesu jednu propisku a vy se domů, kde by se vám zdálo to podepsat. Hezké odpoledne, my bychom vás chtěli přivítat na zahájení výstavy Evy Brodské, kterou tady vítáme, a Robina Seidla. Oběma moc děkujeme, že poskytli svá díla a mohli jsme uspořádat tuto výstavu. Vlastně ta výstava vznikla tak, že jsem vybrala pro výstavu právě práci Evy Brodské a uvažovala nad tím, jak tu její práci přivést ještě do jiného kontextu, než je samotné textilní umění. Aby vznikl vlastně nový pohled na tu práci, než skrze tu perspektivu textilního umění a tapisérií. Vy sami asi prožijete tím, když si tu výstavu projdete, ten dojem z toho spojení těchto dvou
těchto dvou prací nebo životních přístupů. A vlastně tady se mísí jako právě dvě věci. Jednak ta vizuální stránka a ten samotný přístup k té práci a zároveň ten celkový životní přístup, který je paradoxně, ačkoliv mezi sebou mají jako určitý generační rozdíl, velmi, velmi podobný ten přístup. No. Takže mě vlastně to, co na tom bylo zajímavé, byla ta časovost jako právě u práce Evy Brodské, když ona pracuje na té tapisérii, tak vlastně ona se věnuje té svojí práci už od svých studií a nikdy tu práci nepřerušila, jestli se nepletu. A vlastně ten způsob toho pohybu v současném umění prošel vlastně obrovskou transformací v průběhu těch let, kdy Eva už tvoří. A zároveň jí to žádným způsobem vlastně nedokázalo znepokojit nebo odvést od té práce, kdy ona má obří tu osnovu, kterou ona napíná, tak napíná na obrovských rámech, má nádherný ateliér podkrovní a tam vlastně opravdu nitku po nitce vkládá ten čas do té tapisérie. A vlastně to zachycení té pomalosti, toho okamžiku, toho, že nemusíme tolik spěchat, že není potřeba vždycky všechno udělat hned a mít to rychle za sebou, že ten život má nějaký vlastní průběh, který si můžeme nastavit. A u Robina vlastně, proč mi přišlo důležitý je spojit, tak byl jeho přístup, kdy on udělal tady ta monstra, protože vlastně se ptá, jestli to, co po nás zbyde, bude jenom tohle. Prostě se nějakým způsobem věnuje ekologii a tomu stejně ty časovosti nějakého rozkladu, nějakých materiálových přístupů. Takže vlastně to, co pro mě bylo důležitý, tak bylo nějaký přístup k té hodnotě toho času lidského života. A ta fascinace tím textilem, kterým se věnuju už poměrně hodně dlouho. A neuvést sem do galerie Evu Brodskou by mi připadalo, že je to opravdu velký chybění pro tenhle prostor. Thank you.